Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího Let's Play. Ale dneska to nebude vůbec obyčejný Let's Play. Dneska to bude mega husto, kruto přísný Let's Play, kde budeme zabíjet zombíky pomocí tady toho vybavení, což je virtuální realita od HTC Vive, což je nejlepší virtuální realita na trhu podle mě v současné době. Jdeme na to. Tak jo lidi, hra, na kterou právě koukáme, je Zombie Training Simulator. Mega hustá hra, ve který na vás útočí zombíci. Máte tady celou řadu modů, můžete si zkoušet jenom trénovat, můžete dát tady ten survival mod, ve kterém jsme právě my. A máte tady samozřejmě i na výběr celou řadu zbraní a návnat a výbušnin a granátů. A je to mega hustý. Samozřejmě ty další se otvírají podle toho, kolik dáte kilu. Já mám aktuálně 5757 kilů. Takže máme nejlepší otevřenou tady tu zbraň, která je první automatická zbraň. Ale dneska bych se chtěl držet jenom v pistolkách a příště bychom vzali tady ty tři krásky. Takže doufám, že se vám dnešní lesplay bude líbit. A já se pokusím dneska dostat tady co nejdál, uvidíme, jak nám to tady s těma duálkama půjde. A když zabijeme tady toho hajzla a přepneme, tak už na nás jdou hoši. Tady to je v pohodě, tady zatím jdou hodně pomalinku, jo. Tady můžeme dát na pohodku. Tady možná bychom mohli dát ještě tyhle. Ale za chvíli, když začne chodit přebyj. Támhle voca, začne chodit mnohem víc a jim hodím tady masíčko, na kluci. Kluci, tady máte maso, nech mě bejt. To maso, když jim hodíme, tak ono je to naláká a oni tam chvíli budou a pak tam můžeme takhle krásně hodit granáta. Čau. Kluci, mějte se, ale tady máte masíčko. Počkej, tam je nějaká ta... To netrefím už. Tak co tebe? A co tebe? Nazdar. Tak jdem druhý kolo, wave 2. Oh yes. Tak pojď, dáme zase masíčka tady naházíme, to je docela dobrý. Naházet tady ty masíčka takhle. Tak čau, chlapci. A oni potom po vás nejdou, oni potom jdou po těch masech. Tak chvíli se oni zdržou, tady já ještě nechám. Tamhle těm taky hodím masíčko tady, pěkně. Tady ty hajzly ty odpálím takhle ručně. Tak pojďte, kluci. Můžete, nazdar. Tak a tady ty fréry. Ty už budou úplně trošku jinak. Tref se tam, Pedro! Dobrý Pedro! Ještě tamhle se tref, nice. Tady se tref. Čau, mladci. Oh yes, kámo, já tuhle hru miluju. Tak pojď, tamhle dáme masíčko. Tady dáme masíčko, takhle. Co ještě, nemůžeme už použít jen ty granáty, ještě můžeme použít. Tak kluci, spapejte to pěkně, já se tady pokropím takhle. Vás pět, nebo kolik vás tady bylo, přebiju si. Pokropím i vás, hejzíčci. To maso je fakt hodně dobrý, jako. To maso je fakt skvělý. Hodím tady další, když to. Jako nesmí, hlavně to nesmí opomenout, jo, protože oni potom. Tamhle je dobrá ta trefy, tamhle to je on čo. Nazdar chlapci, nazdar, masíčko, hele masíčko, hele. Hele a tohle to je nejhustší věc, když se vám povede. No a mě se to zrovna nepovede, ty kráso, protože tady máme další. Oh yes, vlna 4, oh. Počkej, maso, nejlepší lidi, na začátku naházet maso. Tak, první vlnu pokropíme pěkně na pohodku, takhle. Oh, já jsem to trefil, to jsem chtěl skovat. Tak jo, tady jste ještě chlapci. Ty kráso, tady vás jde odsávně, tady máte maso kluci. Tak. Nazdar. Počkej. Nazdar, ty kráso, maso, hoši. Tady máte granáta. Hoši, tohle se mi nelíbí vůbec. Hoši. Tohle se mi sakra vůbec nelíbí, tady ty fréry už musí, ty krásel, teď ti musí tady vyndat, tady ty porce. Dále ještě lahvička, co? Dělaj něco, neudělá nic moc. Tak tady ty fréry už musí vyndat, to už nebylo tak jednoduchý. Já jsem tam podělal, ale dobrý, vlastně a pistolkama to je fakt těžký docela, vej v pět. Teď už jsem se teda zapotil, tak tamhle hodíme jedno, asi to bylo hodně daleko teda. To jsem vyhodil hodně pryč teda, hodíme sem, když tak jedno. Tak chlapci, běžte tady se mi seběhněte. Ale bych to prostřílet, co? Trefím se tam, do toho. Yes! Tady máte další maso, kluci. Nech mě. Granáte. Nech mě. Tak, to bez... Tref se tam, Pedro, tref se do toho! Dělej Pedro! Tref se do toho! Ne, prohráli jsme, ne! Zombies 581, OK, lidi, OK. Já si myslím, že je na čase. Pouštní orel. A fakt, že je na mý... Jak je to tam? Pouštní orel, tady to není post, tady... Je tak přečtení, počkej, tady to bude na druhé straně. Ne, ale je to na mé přečtení, kámo. International Military
Kluši, máte sně. A kde to je napsaný? Co to je? To je pouštní orel. Desert Eagle klasicky. Dáme další hru. Vezmeme si katanu. Sice tady na zbraň, ale má, ona má grády tady ta zbraň, ale musí se dobře trefovat. Ty krása, ale budeme nabíjet hodně jako často. No, hodíme sem uši masíčko. To se vždycky hodí. Maso se vždycky hodí. Tady toho hajzla se jenom ještě. No tak s touhletou si myslím lidi, že se nedostaneme moc daleko. V příštím díle, pokud se nám tenhle ten díl bude líbit, tak v příštím díle bych určitě dal nějakou jinou lokaci. Tady použiju granátky, jako první vlnu dáme, že jo, to je pohodička. Tamhle trefíme ještě tohle. Tady byl někde, tady, tref to Pedro. Nazdar! Nazdar! Vlna dvě, to je ono, ono se nám to tady vždycky obnoví samozřejmě po těch vlnách. Tak, tady dáme tady a tady dáme k tanku. Tak pojďte chlapci. Vás bychom mohli dát možná, no to ne, to je škoda. To bych mohl hrát takhle. To je podle mě nejhorší tady tím desertem, jako to je podle mě nejtěžší, protože to opravdu stříte jenom jednu zbraní, to i ty dvě zbraně podle mě jsou lepší, ačkoliv je to tady braný jako za slabší věc. Tak tady hodíme granáty. Tady hodíme granáty. Tady hodíme zase maso. Nazdar! Nazdar, hoši! Nechte mi. Já počkej, já se tady hodím před sebe. Oh yes! Tohle to je skvělý. Čau, čau, ty kráso, kámo, to je mega. Tohle to je mega, já bych vám přál to jakoby... Počkej, můžu to vzít tohle, můžu. Krásně. Pozor na stěnu. Tak. To jsem neměl úplně dělat takhle, ale dobrý. Ten výbuch nic neskazí, já jsem naštěstí hodil docela blbě. Tak vás tady odbouchnem takhle. Vás takhle. Tebe takhle. A tam jsem měl hodit takhle barel. Oh yes! Tady máte ještě maso, kluci, pojďte, pojďte sem. Pojďte, tady máte granáta. Čau, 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 papi. Čau. Tak ještě tady kluci námáte tady. Hele. Papa, vlna 5, vlna 4. Fuuu, ty krásná, člověk se u toho hrozně zapotí. Tak pojď, tady dáme další. Tak. Vás odprásnu takhle. Hele, tahle už je nějaká vlna docela velká. A tady pro mě taky, vás tam tímhletím. Na vás si počkat. Možná se hodíme takhle do vás, co? Tady vám dáme ještě maso tady. Buchni. Nazdar. Proč to nebucho tady? Nazdar. Ty hodně, tak to jsem nevychytal podle mě tohle. To jsem podle mě nevychytal tohle, to jsem podle mě nevychytal. To jsem podělal! Tref se Pedro. Kluci, tady máte. Tak tohle to nedáme, hoši, tohle to nedáme. Nechte mě! Nechte mě! Dobrý, už je tady jenom jeden poslední. Co budeš dělat? Ha! Vlna 5, yes! Hezky, a teďkon podle mě už jsme v hajzlu, lidi. Teďkon už jsme podle mě v hajzlu. Teď je proč jsem to hodil tam? No proč jsem to hodil sem? Tak takhle. Hele, oni tam zůstali, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, tak tamhle to... Tady bychom to rovnou mohli... Tamhle vidím jeden. Tady si počkáme, dále to trefíme. Tak. Pojď tady, dělej Pedro, dělej Pedro. Nice, trefa, tady máte maso. Maso, chlapi. Oh, granát. Oh je, ne. Dělej Pedro. Nech mě. Nech mě, ty hajzle, nechte mě! Ne! Pojď, Pedro, dáme! Jste vloj, kámo. Čau, yes, vlna 6. Tak to bych nečekal, že to dáme takhle tím díglem. To bych fakt nečekal, tady dáme ještě jeden a tamhle dáme taky k tomu ještě jeden. Tak, takhle se mi to líbí, tak oni tady budou. Já jim sem hodím takhle granát, tak ten je takový jako nic moc, ten by jim hodil. Tamhle ty tam jich je hodně. To je on čo? Tady hodíme taky granáta. Tam to bouchne. Tak. Tam to chtěl. Ty a tady je to dobrý. Yes, tak to byla dobrá trefa tohle. Tak chlapi, pojďte sem. Nice. No tak tref to, Pedro, dělej. To je ono. Do vás granát. Ty krása, ale tady vás je fakt hodně. Ne, už po mně šli. Už po mně šli, chlapci. Fuu. Nech mě. Čau. Ty krásu lidi, dobře mi teďkon. Ty, to ještě někde žije. Kde je?
Kde je frajer? Lidi, kde je? Já ho nevidím. Ten je tady někde podle mě bugnutej. Tady ten dáme. Někde ho tady slyším. Ale nevidím. Kde je týpek? Podle mě tady zaběh někde. Támhle je, no jasně. Co jste tady dělali, kluci? Ještě? Oh yes, byla 7, nice. Nice, támhle k tomu to potřebujeme hodit. A potřebujeme to hodit támhle k tý až. No to je ono, tam. To je ono, tak kluci, vyběžte tam všichni. Tamhle budu mířit. No nebo ne, to je škoda. To je ještě pořád škoda. No i když ba ne. Možná ne. Kluci? Pedro? Ne. Tamhle to tref to! Tak to bylo trochu pozdě. Tady máte maso, chlapi. Tady někde pro... Yes, tady bylo taky. A tamhle ještě. Yes! Tady nic jo, tady není nic. Oh, tak to byla dobrá trefa, nazdar. Nazdar? Je tady hrozně, kámo. Tamhle, a pojď. Nice. Tady granát do vás ještě. Takhle. A tam něco bylo ještě, ne, už nic jo. No hoši. Takhle. Pedro? Já! Ty vole, já jsem se ale hrozně, já mě zabil, fuj. Fuj, ty bláho, 1297 kg, tak jo. Dáme, nebo tu už máme dvě holky, tady tu jednu ne. Fuj, no já si myslím lidi, že to pro dnešek stačí, bylo to dneska hodně hustý. Já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám dnešní let's play líbil, pokud ano, tak určitě dejte like, já jsem úplně uřícenej, ale mega mě to bavilo, pokud i vás, tak určitě ten like dejte a příště si zkusíme ty velký zbraně, které jste tam viděli dole a dáme nějakou jinou mapu trošku těžší. Každopádně pro dnešek už je to všechno, díky moc za zhlédnutí, mějte se fajn a uvidíme se u příštího videa. Ahoj!